Tak, je tady pan Odvárka. Jste zdravý, pane Odvárko, tak to je dobře. Tohle je zajímavá věc, vítejte v Brně. To je, prosím vás, portál Pražana. Když jste si chtěli vyjednat volební lístek, tak tohle zřejmě, když jste chtěli, že si ho vyzvednete v Brně, tak jste řekli v Brně, objevilo se vítejte v Brně, hned pod tím je omlouváme se, ale tady se něco pokazilo a pod tím je zpátky do Prahy. To jsou ty... To jsou ty weby státu, jak je tam vždycky to životní situace. Jak o tom chvíli přemýšlím, co to znamená. Tohle je taky z Brna. Zakřičel jsem na značku a ona se vylomila, tvrdil muž v Brně. To říkal policii mladý muž, který dováděl v Moravské metropoli. No tak to je vidět, že má vynikající hlasový fond, když zařve a značka padne. A tady, prosím vás, kdo by měl být českým národním ptákem, jasně vede Straka, s tím souhlasím. To je v pořádku. To bylo všechno.